Vyhrát soutěž je asi nejslastnější pocit pro sochaře, co je vůbec možný. Ale to nejpozoruhodnější je, že to opravdu svědčí o tom, že se změnila doba. Že můžou někde dát prostor pro takhle prestižní sochu člověku mýho typu myšlení a projevu. Je to něco naprosto nečekaného, nezvyklého. Myslím si, že to je důsledek získané svobody. Za komunistů by tohle vůbec nebylo možné. Hele, šlo by to kousek za Markem, nepatrně. Vytvářet sochy do veřejného prostoru, to je prostě jako rovnice, jo? Máš tam prostor, význam té věci, máš tam různý typy pohledů, jo? Máš tam s tím sousedící architekturu, jo? A vlastně ty si uděláš jako průsečík téhle rovnice a vyjde ti nějaká hmota. Jo, je to taková žirafa, dobrá. To je něco trošku novýho. To se na to nedá koukat, to je něco děsného. 7 milionů kristovanoho. Mně to přijde naprosto strašný. Vůbec se mě to nelíbí. Mně se líbí ta stylizace a to brnění je vlastně sama socha. To už je vlastně takovej středověký vlastně robot. Jo. Pro mě ta socha je zároveň takovým znakem. Jako aby to byl symbol koně, ne úplně kůň. Symbol rytířství, symbol hrdosti nebo symbol odvahy v tomhle případě. Jo. Takovej znak, snažím se tam maximálně oprostit od detailu. Je to moderní umění a to samozřejmě vyvolává celou škálu emocí, což je samozřejmě asi na moderním umění to důležité. To se jmenuje odvaha. Jestli je to odvaha, tak je to v pořádku, i když za moje peníze mě to připadne stejně teda drahý, jo? No já myslím, že to funguje dobře. Já mám jako dost odlišný názory než většina lidí. Na všechno možný. Na umění, na politiku, na svět. Takže mě spíš překvapuje, že mě dovolej nechat dělat mý věci. Jako. Má pěkně ten zadek takhle. Jo, tady. Tu kejtu. To je vždycky strašně napínavý, jak ta věc bude fungovat, až tam opravdu bude stát. Jako. To je jediné, co vlastně si člověk neumí pořádně představit. Pomník, to je přihlášení se k tradici, k významným osobnostem. Je to paměť. Paměť lidské společnosti. Je to prostě to, že člověk se nechce smířit s tím rozpadem. Na tuhle fázi jsem se fakt těšil. Protože si člověk poprvé užívá ty tvary, matově. Teď se přesvědčuješ, že jo, dal jsem to tam dobře.